Nazdar stavitelé! Myslím si, že to, co vám ukážu v dnešním videu, jste ještě neviděli. Jestli teda nejste betonáři specialisté. Pojďme na to. Jsou na stavbě v areálu Čovky. Probíhá tady betonáž těchto dvou obrovských nádrží, které jsou přede mnou. Dopravu nahoru zajišťuje tady to modré stacionární rameno. Dole je k tomu napojená betonpumpa a jezdí jak ní mixy. No a to hlavní se odehrává nahoře. Bednění totiž nahoru leze společně s tím, jak postupuje betonáž. Já jsem rád, že jsem se s kolegama z IMOSu domluvil na dnešním natáčení. Pojďme se na to teda podívat trošku zblízky. Tady jsou dva věžové jeřáby, které došáhnou vlastně na všechny ty nádrže. Tady ty dvě nádrže, ty už jsou vybetonované, tam se teďka dělá strop. V současné době probíhá betonáž těchto dvou nádrží. Tady dole u nádrží stojí čerpadlo Kitzmeister 409. Ten má výkon nějakých 97 kubíků za hodinu. Dopravní tlak 106 barů. Hmotnost tohoto prcka je nějakých 4,5 tuny. Tady k němu přijede mix a přes potrubí to má průměr nějakých 15 cm, bych řekl, což je standard na pumpy. To jde tady přes ten stacionární výložník nahoru na tu nádrž. Jo, takže tady dole to má závaží, to vypadá že to má podobný základ, jak mívá jeřáb. Takže panely, nějaké roznášecí íčka, roznášecí konstrukce, stožár nahoru a nahoře otočné rozkládací rameno. Jakože takto, když člověk stojí pod tím, tak konstrukce jsou to šílené. Něco o projektu, něco o této stavbě nám řekne kolega z IMOSu. Pojďme si ho poslechnout. Zdravím vás, moje jméno je Aleš Humlíček a mám na starosti tento úsek stavby. Na této stavbě jsme ve sdružení ještě s dalšími firmami a za námi probíhá výstavba dvou vyrovnávacích nádrží. Jedná se o kontinuální betonáž dvou kruhových nádrží současně. Dodavatelem této technologie je firma Tako z Pardubic. Výška jedné nádrže je bezmála 21 metrů a vnější průměr nádrže je něco kolem 25 metrů. Celkem budou vybudované 4 nádrže, s tím, že 2 už jsme udělali zhruba 2 měsíce zpátky. V současné době na nich provádíme stropní konstrukce, vyvazování armatury a postupná betonáž. Stěny se betonují nepřetržitě 24 hodin denně, po dobu 10 dní zhruba, kvůli tomu, aby jsme zamezili případným dilatačním nebo pracovním spárám. Tady ty nádrže za námi se nám podařilo zkrátit zhruba o den. Beton, který používáme, je třídy 3037, vodostavební beton se zvýšenou pevností. Na jednu nádrž bylo spotřebováno zhruba 1400 kubíků betonu a 220 tun železa. Nádrže jsou navrženy jako předpjaté konstrukce a k předepnutí jedné nádrže budeme potřebovat ještě 16 km lan. Stěny nádrží jsou 60 cm tlusté a založení nádrží proběhlo na štěrkových polštářích. Je to plošné založení bez pilot. Valíme nahoru. Kolega tady obsuje výtah.
Řekněte mě, kdo z vás má svého vlastního řidiča ve výtahu. Pojďte mě tady do komentářů, myslím si, že moc vás nebude. O co tady teda vlastně jde? Jak už jsem říkal, bednění jede nahoru společně s tím, jak roste ta konstrukce. Tady vidíme uprostřed té stěny tyto hladké tyče. Na těch tyčách jsou zavěšené tady ty hydraulické panenky a zdvíhají celou tady tu konstrukci bednění, na které já stojím. Takže ono se to vždycky, nevím, jestli to tam jde vidět, jo, tady se to zahryzne a popotahuje to postupně nahoru. Rychlost posunu je 10 cm za hodinu. Jo, takže když tady stojíte, tak vám to ani nepřijde, že to jde nahoru, ale furt postupně to vyjíždá nahoru. Betonuje se to kontinuálně kolem dokola, do takové, řeknu, spirály. Tady uprostřed, je to vidět, tam je kruh, na ten jsou namontované rozpěrné nebo tahací roxory, aby to drželo tvar té konstrukce, toho kruhu. Práce probíhají tak, že vlastně betonuje se jedna nádrž, vybetonuje se ten kruh kolem dokola, pak se jde na druhou nádrž. Jo, mezi tím ta nádrž, na které já teďka stojím, ten beton tuhne, bednění pomalu jde nahoru a tak se přeskakuje z jedné nádrže na druhou. Postupně se nadstavují ty roxory, jo, tady ta svislá výstuž, ta se nadstavuje, no teďka už jsme nahoře, takže to moc vidět nejde. Tady ta podélná se tam prostě přidává vždycky, jak to vyjede kousek nahoru, chlapi tam dají další úroveň. Zase to postupně vyjede, zase dají další úroveň. Tady jsou takové rozpěrné držáky, na druhé straně je vidět tam. To vlastně zajišťuje distanci, krytí je tady nějakých, kolik to může být, 4-5 cm. Takže tady vidíme, jo, toto je to bednění a tady to v podstatě jede po těch vodorovných roxoroch. Rozumíme si, ne? Tady je vidět chráničku těch předpínacích lán. Tady to valí do takového rozšířeného prostoru. To jde vidět zvenku z těch nádrží asi líp. A tady se to křižuje. Jo, takže jeden konec je tady. Teď to lano valí ve středu té stěny do půlky, takže konec toho lana je někde tam. A celou tady tu půlku to předepne. Tam zase začíná další lano, jde to takto kolem dokola a končí tady na druhé straně. Jo, tady je vidět chránička a domeček pro tu budoucí kotvu. Furt tady létají nějaké drony, jo, protože co jsem tak slyšel od kolegů, tak tady pořád chodí na nějaké exkurze, takže je vidět, že to lidi hodně zajímá. Tady vedle probíhá výstavba ještě dalších konstrukcí, pod náma další nádrže, ale už menší. Já s mojím strachem z výšek se tady hodně překonávám, tak doufám, že to oceníte. Video bude mít 100 000 zhlédnutí. Samozřejmě sranda. Asi to bude mít třeba 80. Tady je pěkně vidět už ten nachystaný roxor té podélné výstuže, jo. Tady na to mají chlapi takový držák, na to si to nasadí a posunuje to doprava doleva. A pak až to tady vyjede nahoru, tak to jenom přehodí, přidrátuje a je hotovo. My chvilku čekáme na beton, takže vám řeknu něco aspoň o těch hřáboch. Jeden tam zrovna chlapom dává výstuž na ten strop. Tady ta druhá nádrž, ta už má strop vybetonovaný. Jeřáb jeden tady a došáhne vlastně z toho jednoho místa v podstatě na všechny nádrže, nebo nevím, jestli tady na tu našu by došáhl, ale určitě došáhne na tu před sebou, napravo a nalevo.
Jo, pak je tady druhý jeřáb, taky Liebherr. Ten teďka nemá moc co dělat. Všecko je tady zásobované. Dole jsou ještě další dvě bádie, nevím, jestli teďka vidíte v tom stínu. Já si přepnu kameru. Jo, myslím, že je to lepší. No a ty jsou tady na to, když se samozřejmě betonují nějaké menší drbky, což tady zrovna u těch několika set kubíkových nádrží betonáží úplně nehrozí, ale co jsem se dozvěděl, tak v momentě, kdy se pokazí pumpa, tak by se to betonovalo těma bádiama. Protože to prostě tím, že ta betonáž probíhá nepřetržitě, tak se nesmí zastavit. Jo, takže toto je v podstatě takové záložní řešení. Pětiminutová přestávka skončila, už tady máme další mix. Tento sype dolů do toho Putzmeistera, jak jsem říkal, a trubkama to tlačí tady nahoru přes ten výložník a valí to dozadu za chlapama. Musím se pochválit, toto je hodně dobrý záběr. No, vidíme teda to rameno toho výložníku, to je Putzmeister označení MX 32-4T. 32 znamená vodorovný dosah je nějakých 32 metrů. 4T nevím, to si když tak dohledáte někde na stránkách Putzmeisteru určitě. Mrkneme blíž na tu betonáž, co vy na to? Dávej. Tady stojí obsluha toho výložníku. Na prsách má vysílačku, tím říká dolů kolegovi, aby zapínal, vypínal pumpování. Tady už vidíme, jak to letí do té stěny. Zahlás se stop, dole pumpu vypne. Kolega přesune rameno. A betonáž pokračuje. Tonda hlásí dávej. Kolega dole dává. Tady je zbytek pracovní skupiny, ten tam strká vibrátor a nějakých 30 cm, co tam chlapi dávají, tak zupňuje tak, jak to má být. Ono tím, že ta betonáž probíhá teďka už 8. den, non-stop, takže ve dne v noci 24 hodin denně, tak to musí být samozřejmě náročné i na té betonáce. Oslovil jsem jich, jestli se mě někdo nechce k tomu vyjádřit, nikdo nechtěl, takže musí vám stačit to, co říkám já. Ale je pro ty chlapy prostě ta práce jako masakr, toto já obdivuju. Na tom bednění jsou umístěné světla, takže chlapi, když dělají v noci, tak to mají pořád tady krásně nasvícené, pak jsou tam světla na stromě jeřábu, takže se tady dá dělat krásně pořád. To, že je v noci zima, to je druhá věc, to jim teda moc nezávidím. Z druhé strany tam jsou ještě umístěné teplomety, takže je to všechno v podstatě vyhřívané. To rameno, ovládání a všechno funguje
podstatě úplně stejná klasická beton pumpa. S tím, že prostě akorát dole není auto, ale je tam ten vozík a stojí to na místě. Jo, v poslední dobu se to takto na těch větších stavbách začíná objevovat víc a víc, protože než aby tam furt jezdila pumpa, tak se tam postaví tady toto a prostě to valí na místě. Já už jsem to párkrát viděl, tak to zblízky se přiznám, vidím to poprvé. Pěkné to tady mají hoši. Chlapi už udělají ten jeden kruh, jak jsem říkal. Takže teďka se přesunuju na tu druhou nádrž, která už mezi tím zatůla, postupně se vysunula nahoru a bude se pokračovat tam. Pod tím samotným bedněním je ještě druhá plošina. Vidíme tam kolegu dole. A ten tam vlastně chodí a zapravuje ten povrch po té, řeknu, hrubé betonáži. Prostě vždycky jsou tam nějaké nedokonalosti, tomu se nevyhnete. Takže je tam jeden, viděl jsem tady i 3 lidí a ti to tam normálně z žiců postupně zapravují. No a tady zrovna kolega protahuje ty vodorovné roxory. To je prácička, to jsou borci. Tady dole není moc co vymýšlet. Pumpa, mix to sype do násypky, trubkama to valí nahoru, jak už jsem říkal. Mám vymýšlené takové další video, které by mělo být přímo orientované na pumpu. Tady v Brně jezdí Švink, myslím, že je to 56. Jaru už jsem někdy dřív točil. Uvidíme, jestli se nějak s vedením firmy domluvíme. Natočíme nějakou pořádnou betonovačku. Tak to jezdí krásně. Jedno auto za druhým s malýma přestávkama. Jsem teda čuměl, je tady přímo určené místo na oplachování mixů. To úplně často nebývá. Takže chlapi předtím, než dojedu zpátky na betonárku, tak si to tady takto vyčistí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já jsem si to celkem užil. Sám jsem na to hleděl, jak to probíhá. Takže klasicky, jestli vás něco zajímá, komentujte, lajkujte, sdílejte, ať se to dostane mezi ostatní. Myslím si, že 4. díl této série byl zase zajímavý. Uvidíme, co nás čeká příště. Tak se mějte, ať to fičí z pohraničí.